Čau psychopati, já vás zdravím u videa, dneska chci pro vás udělat rozhovor s tady se Štěpánem pod názvem Budějovický úchyl, orientačně, jo? A dneska teda uděláme rozhovor, minule se to nepovedlo, za to se omlouvám, že dopředu, že to nevyšlo, nevyšlo to na daný termín, kdy to mělo vyjít, což znamená, že to vyjde dneska, někdy večer, takže určitě se těšte a těšte se na dobu tášky, užijete si to, bude to prdel. Takže zdravím vás u první série Budějovický úchyl. Julo, už máš rád kluky? Ano. A co třeba holky? Taky. Takhle, zeptám se ještě, lizal jsi píču holce? Ano. Nebo takhle, šukal tě kluk? Šukal mě kluk? Ne. A nechtěl bys to někdy od kluka? Jo. Jako aby tě kluk ošukal? Ano. Takhle, šukal jsi ty někdy kluka? Ano, je... ale je to příjemný. Holky taky chtějí ošoustat análně. Lízal jsi tu prdel někdy? Ano. Posranou třeba? Ano, posranou ne. Posranou ne, jenom utřenou. Jenom čistou, vykoupanou. Vykoupanou. Ve vaně vykoupanou. Chtěl bys si někdy mít jakoby tady u sebe kluka? Ano. Holku? Ano. Kouřil jsi kluky? Ano. Co, bylo to příjemný nebo ano. Špatný nebo... Ano, příjemný. Co chce, to chce. Jo. Co chce, to chce. To se nedá přinutit k ničemu. To se nedá přinutit. Ne! Buď to chceš, nebo to nechceš. Dělá tu poštu pro sebe, jo. Poštu pro tebe. Její synovec byl gay. Mladý kluk. Gej, on si vzal život, objasnil se na zahradě, prochysta pána, proč? Proč? Že mu kněz řekl, že to je proti šmaria, že se to nedělá. Co se nedělá? A co se dělá? Co se pro boha dělá? Blbost, kněz ho přived k sebevraždě, objasnil se na zahradě. Jestli víš, o koho jde, pošta pro tebe, sympatická ženská, v pohodě, i její synovec to byl. Malý příjemný kluk, 16 let. Moc se oběsil, víš proč? Němu kněz řekl, že je to proti, a přitom, že je to proti církvi, proti církvi, a co dělají kněží a tyhle, zneužívají mladý kluky, který mají u sebe v postele. Rozumíš mi? Teď mluvím pravdu, je to hnus. Hnus. Jsou gejové sami. Co gejové? Jsou hnusní. Hnusní jsou. A moc si kvůli tomu za život. Mladý krásný kluk. Co by si si vybral? Vybral by si radši k sobě kluka nebo holku? Já nevím. Už jsme o tom hovořili. Na vizi koukám hodně, na vizi. To už jsem ti říkal. Krásná holka, ošklivý kluk. Holk, obráceně. Ta logicky. Když se mi to líbí, jak se chování se mi líbí. Když je zlá ženská, xantypa, takže když je to zlý, tak to nemám rád. Když je to hodný, hezký hodný, hlavně něžný, tak to mám rád. A tomu potom dělám cokoliv to, na co jsi se ptal předtím. Cokoliv. To je úplně jedno. Mám rád hodný, hezký lidi. Hodný a chytrý. Chytrý, hezký, hodný lidi. Mám rád. Ne trubky. Co by si dělal s klukem, řekni když tak podrobněji, a s holkou, když by si si teda vybral kluka nebo tu nebo cokoliv, holku. Cokoliv, to už jsi se ptal. Takže jako úplně jako úplně cokoliv. Úplně všechno. Ano, ano. I třeba by si anál, dal... Orál, cokoliv. Třeba i holce by si dal kokota mezi kozy? No, to jsem... to jsem nedělal jednou. To klidně vymaš na jsi normálně, ne? Takže říkal jsem mi na obličeji, protože chtěli mít dětskou pleť. Prosím, to tak klidně dej, ale ne, musíme to dát někam jinam. To byla pravda. A to chtěl, ne? Chtěla to. Takže ona chtěla... Nastříkat sperma na obličeji, aby měla čí pleť. Prosím tě, že ona to chtěla. Nejednou. Ježíš má, teď jsem zprostej, teď jsem... A ona... No super. A ona měla hezkou pleč. Nevím, jestli díky mě, to nevím. Ona to chtěla. Takže jako se jí to líbilo tedy. Ano. Chtěla to, vyžadovala. A nějaký kluci, co třeba po tobě chtěli nějaký kluci? Jak kdej to? No tak to, když, to, si, to, když si vybereš jednoho z haldy, jednoho, co jsi měl. No, ne, jsem jednoho, měl se jí. Co třeba po tobě ty kluci chtěli? Někdo chtěl vysát penis. A pak byl jeden, který chtěl přímo...
Už má o to taky mluvit? Ne, náznak tam byl. Chtěl anál. Chtěl, ne, on ne, že chtěl, abych to řekl takhle. Osoužit mě, a on chtěl osoužit sebe. Jako holky to chtěli taky. No, oni to chtěli taky. Bude to příjemný. Takže si teda... Protože v análku máš 3 erotogenní zóny. A ty tě zrušil. Vysvětlím to snadno. Já mám malou díro anál. A nějaký koko, co ti tam vešel? Chtěli mě ošukat. Tady to bylo. Tamhle postavit. V kuchyni jsem seděl a byli jsme prdlí. Ty ceny. Tak mě vzal takhle do náručí. Tam bylo posledně vzadu. Tam bylo přehražený. Jo. Tam bylo pletivo. Takové, ne pletivo. Kaplenta tam byla. No. A mě jako vzal. Podnes mě a řekl, co mi tam neseš? Cítil. Co ty mi neseš? Co to se mnou dělat? Pochopil jsi to. Řekl, já jsem to chtěl zkusit někdy. Chtěl jsem to zkusit. Takže jako chtěl tě ošukat. Ano. Jenže já to chtěl tak. No, protože to a praktikovali jste to nebo nepraktikovali jste to? Nech mě domluvit, absolvovali nebo ne, prosím tě. Tak mi, když mi to necháš říct, tak se to dozvíš. Rozumíš. Tak on mě tam položil, stáhnul mě. Tam měl tam krém nějaký, jedno. Trváš na to, až to řekne. Samozřejmě, že já by to nebylo ničemu. To mi nebylo ničemu. Tak mi namazal a sečil tam bambulku. A řekl, ne, počkej, ne, nebudu říkat jméno. To nebudu říkat nikdy. Co? A zkusit to někdy. Co je? Počkej, tak drž, ne. Říkám, no, co asi mám dělat, vole? No dobře, tak si dělej hezky. Hezky, jenže jo, to ti řeknu, to řeknu až tobě. Ne do tohohle. To řeknu tobě jenom. Co stítíš? Točíš? No. Ty krávo. Já to chtěl zkusit, ne? Jaký to asi je, když ti šťouhne kluka do análku. Říkal, ježiš, jaký to je. A já mám malou dírku. Má to říct takhle normálně? To řekni to, jak chceš. Ano, análek, malou dírku. No on to... Pak mi začal dráždit. Říkal, ježišmarja, to je tak zlý. Když to nebolí. Víš jak, jo, ten penis análku. Když se začal líbit. Zkus to někdy. Máš tam fakt... Zkusit to udělat čímkoliv, ale to je jedno, já to nedělám čímkoliv, nedělám to nikdy. No já si do prdele nic trkat nebudu. Já vím, poslouchej, to vím, ale bylo to, já nevím, zrušit. A on tam, on měl penis jako já, no malej, to říkám taky normálně. A no dělej. Mně se začalo líbit, opravdu. Začal se mi to líbit, ne? Jak mě tam sekal. Malýho takového kluka jako já. No, tohleto. To je jedno. Říkal, co je? Co je? Mně se začalo líbit. A on... No, nemusíš šeptat. Ne, víš, se řek. Já už nemůžu, co nemůžeš. Já už se... Chodí do hojzlu. Moc se udělal. On byl rychle. Tak se mnou se bude rychle. A ty jsi byl taky hotovej? Jo, říkám ne. On byl za chvíli. Já jsem se tomu smál, ne? Říkal, že potom, ne, jméno říkat nebudu. Můj rozhovor jste určitě slyšeli, prosím vás. Řekl jsem vám to z celého srdce, opravdu. Každý je nějaký, samozřejmě. Jsem Bíšek, mám rád holky i kuky. To je jedno. Někdy preferuju hezký kluky, někdy, no, takže s těma holkama škadejnýma je to horší, no. Takže to můžete obrátit, jak chcete, to je jedno. Ale, nevím, když, zkuste popřemýšlet o sobě, jak to vůbec je s váma.
Mám rád hodný, hezký lidi. Asi mi rozumíte. Hodný, hezký lidi mám rád. A v tom se s vámi jako loučím, nezlobte se. Jestli jsem vám osral, nebo jestli se vás popevil, že si mě pochybuje tady. Možná, že jo, to je jedno. Ale rád bych si s vám ještě někdy pokecal. Rád bych s vám pokecal. Jsem Stěpán Julian Voráček. Tedy anglické to Steve Julian. Česky je to Stěpán Julian. Mějte se hezky. Good night, sweet dreams. Goodbye.